Všechny vás zdravím, jsem Martin Janíček z firmy Světluška a rád bych vám představil náš nový e-shop. E-shop stále najdete na vaší oblíbené adrese www.eshop.světluška.cz. Co se změnilo? Na první pohled by se mohlo zdát, že se toho změnilo hodně, ale není to úplně tak. Je to, jako by jsme si dali. Jiný, nový a lepší kabátek. Pojďme se podívat, co nás vítá na úvodní straně. Nahoře najdete úplně vše, na co jste byli zvyklí. Kontakty, obchodní podmínky, dopravu, vyhledávání, rychlý kontakt, nákupní košík a samozřejmě přihlášení a registraci. Kousek níž máme značky automobilek. Ty nejzajímavější pro vás jsme vypíchli na přední stranu. Kousek níž najdete taky ty nejzajímavější kategorie z příslušenství a nářadí. Dále máme provozovnu, moto, aktuality a články. Tady bych zvláště upozornil na pěkný článek Start 321, protože ten je důležitý a dozvíte se v něm všechny informace o novém e-shopu. Uvidíte dále poslední nahraná videa na našem YouTube kanále, naposledy navštívené produkty a teď už míříme k patičce, kde najdeme dopravu, novinky, kontakty, platební podmínky, reklamace a vrácení zboží, čemu se budeme věnovat samostatně a samozřejmě taky rychlý kontakt. Pojďme se tedy podívat, co nás čeká. Připadá vám, že těch značek nějak málo, ale ono není. Najdete tam všechno to, na co jste byli zvyklí. Ke značkám k jednotlivým automobilkám se dostanete dvěma způsoby, a to buď přes tlačítko všechny značky, anebo díly tle značky auta. Je to přesně tak, jak jste byli zvyklí ze starého e-shopu. A zde už jsou staré dobré kategorie zobrazeny tak, jak jste je byli zvyklí výdat. Dovinkou je tento levý sloupec, který jsme přidali pro rychlejší přepínání a rychlejší orientaci. Když se podíváte a projdete si jednotlivé kategorie, tak vidíte, že se skutečně nic nezměnilo. Pokud se budete chtít vrátit na úvodní obrazovku, stačí využít kliknutí na logo firmy a nebo na tlačítko Úvod. Díly dle kategorie jsou přehledně rozmístěné díly do jednotlivých kategorií, jako jsou křížové čepy, ložiska, filtry, hadice, gufera, stěrače a tak dále, a tak dále, a tak dále. Zde vidíte, že menu je takové hustší, ale věřím, že to přispěje k lepší orientaci. Příslušenství a nářadí. K němu se dostanete dvěma způsoby. A to buď využijete opět zde tlačítko Zobrazit všechny kategorie, anebo Příslušenství a nářadí v horním menu. Stejně tak upínací zvedací pásy a kdo byl zvyklý, registroval se a využívá bonus program, tak ani ten u nás nesmí chybět. Ale to není zdaleka všechno. Co nový e-shop představuje? Nový e-shop je primárně orientován na mobilní telefony a tablety, takže když si tam otevřete naši adresu e-shop.světluška.cz, otevře se vám úplně nový svět. Zboží můžete pohodlně vyhledávat, bude se vám krásně a přehledně zobrazovat a velmi pohodlně se dají dokončovat i objednávky. Není to ale poslední novinka, kterou jsme si pro vás připravili. Tou největší je spolupráce s TechDoc Aliancí. Jde o velký projekt, který združuje výrobce jednotlivých náhradních dílů. Tady dole máme o tom pěkný článek, kde si počtete, jak TechDoc katalog funguje. Semli tedy majitel například Manu, mám dvě možnosti, jak koupit díl. Mohu jít do Manu, tam nahlásím jednoduše vinko, oni mě ho identifikují a prodají mi díl značky MAN. Mohu samozřejmě zavolat prodejcům náhradních dílů, kde mohu zkusit taky nahlásit vinko, ale obvykle se setkám s pokrčením ramen se slovy, že je potřeba znát OE číslo. Ne však v našem případě. U nás jednoduš, jednoduše zvolíte svůj MAN, který máte vyberete model. Všechny tyhle údaje jsou samozřejmě uvedeny v malém i velkém technickém průkaze. Vyberete si motorizaci, kterou ve vozidle máte. Zkontrolujete výkon motoru, můžete zkontrolovat i rok. Pokud to vše uděláte, objeví se vám nabídka náhradních dílů přehledně rozstříděná do kategorií, kterou pro vás máme připravenou. Zháníte olejový filtr, není to žádný problém, jednoduše kliknete a ukáže se vám celá nabídka olejových filtrů, kterou pro vás na daný typ máme od různých výrobců, ať již jde od, od uh, filtry od firmy Mále, Bosch, Mann, Wings nebo MTX. Zajímají vás například tlumiče pérování. Pojďme se podívat na tlumiče pérování. Ty pro vás máme od dvou firem. Tange a MTX od TRV nebo Monro jsou momentálně nedostupné. Zajímají vás další náhradní díly? Potřebujete světlomet? Není nic jednoduššího kliknout na osvětlení kde vidím celou nabídku různých typů světlometů, které na daném vozidle jsou, vyberu hlavní světlomet a už vidím ucelenou nabídku předních hlavních světlometů pro mana, který jsem si přesně vybral. Co mě může zajímat dál? Podívejme se tedy například na starter, to je díl, který se také velmi často mění. Zde si teda vyberu kategorii z Electra a vidím nabídku jednotlivých startérů, které pro vás máme přichystány opět od různých značek. Podívám se teda konkrétně na tento starter. Zde vidím, že jsou doplněny důležité technické parametry o daném startéru. Vidím taky OE čísla toho daného startéru a mohu si to samozřejmě ověřit v originál katalogu. Vidím také čísla náhrad. To je dílu od jiných výrobců, anebo kompatibilní dílu od stejného výrobce. Poslední záložka nebo předposlední záložka jsou vozidla, ve kterých je tento starter namontován, a tou skutečně poslední položkou je dotaz na produkt, pokud by se vám něco nezdálo, nebo byste si potřebovali něco ověřit. Zde také vidíte cenu. Cenu v eurech, kdy zboží dostanete a samozřejmě katalogové číslo. Budete-li si chtít vybrat jiné vozidlo, není nic jednoduššího, než jednoduše změnit značku. A opět vybrat jiný model a jinou motorizaci. Potřebujete doplnit rychlé vestu? Není žádný problém. Přes naše levé menu příslušenství a nářadí jednoduše kliknete na povinnou výbavu a vyberete si vestu nebo lékárničku. Potřebujete upínací pás? Jednoduše využijí opět rychlý proklik a rychlý odkaz. Myslím si, že jednodušší už to být nemůže. V současnosti pro vás máme v nabídce takřka půl milionu náhradních dílů pro nákladní vozy. Doufáme, že náš nový systém bude pro vás pohodlný a že v něm vždy najdete, co potřebujete. Rád bych zde řekl, že jsme na začátku cesty a teprve vykopáváme. Databáze se samozřejmě bude ještě odlaďovat tak, abyste našli vždy co nejvíce produktů, které pro vás máme připraveny. Děkuji vám moc a přeji vám pěkný den.